Čaute všetci, moje meno je Mišo z Luxusnej elektroniky a spolu s Marťou. Ahojte. Dneska máme pre vás poslednú časť našej série o sluchátkach, v ktorej si prebereme príslušenstvo. Čtvrtý díl, čtvrtý týden. Zvládli sme to, jak aj ten, vy, aj my. Jak ten měsíc rýchle utekol. A ten čtvrtý díl o tom príslušenství rozebereme tak ze tří stran, protože jedna strana bude taková technická, jedna strana bude taková uživatelská a jedna strana o takovém jakoby prodloužení životnosti těch sluchátek. A tím zrovna i začnu, protože to bude takové možná i nejkratší toho videa, protože o tom prodloužení životnosti je strašně důležité si na ta sluchátka dávat pozor. A někdo nejenom, že si na ně chce dávat pozor, ale chce si je třeba i vystavit, nebo má těch sluchátek více a chce jim udělat takový možná trošku piedestal. Takže rozhodně doporučuju na sluchátka, zvláště když jsou někde třeba u počítače, na pracovním stole nebo tak mít nějaký stojánek. Bývají buď stojánky jako přímo na stůl, nebo závěsné různě tak jakože ze stolu, na kterých ta sluchátka visí, ale za mě ty na stůl jsou úplně ideální. My dokonce máme tady, kromě takových klasických dřevěných, tak to máme i takové docela legrační a mnoho z vás, kteří k nám přijdou, tak to zaujme, jsou to takové hlavy černé a bílé, takže to je jakoby takový pěkný, tvarovaný. Pro někoho pěkný, pro někoho bizar, ale... Ano, to je pravda. Ale určitě máte zaručené, že to vynikne v místnosti. Dostane se z toho malinko taková dominanta, minimálně toho stolu. Ale je to především skutečně o té životnosti, aby prostě jste to nějakým nechtěným pohybem nesrazili ty sluchátka. Tak dá se i do stojanu někdy. I tak, ale bývají takové těžší s takovou tak lepší jasné. Základnou, takže bývá už to náročnější zhodit. Jo, ale je to takový pěkná část i pak toho stolku. Taky doplnok k tomu. Přesně tak, než když je to jenom tak mrštěné do prostoru. A je to, jak jsem říkal, řeší to vlastně tu životnost. Ta druhá část, ta prostřední, to byla ta uživatelská. A to nejenom z pohledu nějakého pohodlí, ale i z pohledu kvality zvuku. To už jsme nakousli v jednom vlastně předchozím videu, kdy jsme řešili především ty náušníky a vlastně ten hlavový most, což jsou součásti těch sluchátek, které prostě časem odcházejí. Je to podle toho, jak ta sluchátka často používáte, jak dlouho je máte na hlavě, ale bývá to tak 2-3 roky, co je potřeba je vyměnit. Nejenom, že by prostě to přestalo být příjemné, což samozřejmě taky, to je jedna část, ale jak jsem říkal předtím, ta sluchátka, ty náušníky, sami o sobě fungují i jako takový ten zvukovod, když to tak řeknu, toho zvuku, co vychází z měniče do vašeho ucha. To znamená, i ten, pokud začne být nějak deformovaný, tak nějaké frekvence se vám tam můžou vytratit. Proto doporučuji ve chvíli, když přijdete na to, že buď, pokud máte třeba koženkové ty náušníky a začínají se drolit, tak to rozhodně je známka toho, že je potřeba vyměnit. Ale i když to bývá třeba paměťová pěna a nějaká látka na tom, tak doporučuji prostě vyměňovat ve chvíli, když tam dojde nějaké zásadnější deformaci, nebo už jsou prostě tak... Tak to už vidíš, keď už jsou opotřebované, že přesně. Třeba měnit. Jo, souhlasím, je to na první pohled vidět, jo, a přestává to být i příjemné, jo, na té hlavě to rozložení váhy těch sluchátek třeba není už natolik kvalitní a současně se tím kazí i ten zvuk. Takže doporučuju, co se týká sluchátek, řekněme, já nevím, u někoho to může být i 3 roky, u někoho to může být rok a půl, u někoho 5 let. Jo, je to jenom otázka času a toho používání, kdy je potřeba je vyměnit. A většinově je to záležitost pár stovek. Když máte na nějakých dražších sluchátkách třeba kožené nějaké ty náušníky a hlavový most, tak to může být třeba 15 stovek. A uděláte si z těch sluchátek, co stály třeba 30 tisíc nebo 50 tisíc v tomto případě, zase jako nová sluchátka, protože kostra a měniče těch sluchátek a tak fungují dál. To vydrží hrát hodně dlouho. Takže jenom proto, že ty náušníky jsou už deformované, není potřeba sluchátka vyhazovat. A zase pri některých, jako už jsme aj, nevím, či sa rozprávali, je lepší jít s ním do servisu, ne? Keď jsou nějaké náročnější. Bývá to jako i možnost to zaslat, aby vám to, a to bývá, řekněme, záležitost sluchátek nad 100 tisíc, které mají třeba náročnější, jsou náročnější na výměnu třeba hlavových mostů, tak to doporučuji vyřešit případně se servisem nějakým nebo s tím prodejcem, kde jste to řešili. Ale ty sluchátka levnější, často ty náušníky bývají třeba o nějakém pootočení nebo u někoho odlepení a nalepení nového, to je případ Odyssey s tím nalepováním. Sennheisery to mají o otočení. Bývá to připravené, většinově ty sluchátka od nějakých možná 3 tisíc korun nahoru jsou připravené na výměnu,
náušníků i hlavového mostu. Takže rozhodně se toho nebát a nezatracovat sluchátka jenom proto, že tu už máte nějakým způsobem deformované. A za mě po té výměně okamžitě poznáte, že se ten zvuk výrazně zlepšil. Jo, vy to... Keď to nějakých 2 rokov už opotřebování, tak určitě to tam musí být cítit. Ale zajímavé je, že tím, jak je to opotřebování postupné, tak ty jako člověk, co to poslouchá, tak si to neuvědomíš. To si nevšim, lebo protože... to je tak pomalý ty 2 roky, že pomaličky se ti to opotřebuje, že si to nemá šancu. Jo, a ty si na ten zvuk navykneš, jo, že prostě takhle to zní. A pak je ta velká změna skoková jako zpátky na ten start. To a zase řekl, ty že... 2 roky jako keby naspäť tým sluchátkám. Jo, ale už jsou rozehrané, takže je to jak nová rozehraná sluchátka naraz zpátky. Jo, takže za, jak jsem říkal, pár stovek... si oživíte, jo, ty sluchátka zase tak, jak byly. Takže to je k té, řekněme, uživatelské části. No a poslední je ta technická. A to je taková možná trochu kontroverzní záležitost, protože budeme řešit kabely, kterým mnozí z vás nevěříte, že to něco dělá. Druhý tábor je přesvědčený, že to extrémně změnilo profil toho zvuku výrazně. Za mě je to vlastně u sluchátek, kde je možnost ten kabel jakoby oddělat a pořídit lepší. Tak má smysl o tom uvažovat, ale za mě je to prostě doladění toho zvuku. Není to diametrální změna, která třeba ze špatných sluchátek udělají úplně božská, skvělá. Je to doladění toho zvuku a často to řeší lidé, kteří prostě si ta sluchátka naposlouchají. Jo, mají třeba sluchátka za 20 tisíc a říkají si, já poslouchám takové žánry, kde bych prostě využil více basu, více dynamiky trochu, než ta sluchátka mi teď dávají. Vyzkouším jiný kabel. Jo, například Kanda si mají tady tyto sluchátkové kabely, které dělají, které pracují s, tím, s těmi basy, pracují s tou dynamikou. Já říkám, jo, přesně těch, já nevím, 5-10 maximálně procent jako úpravy toho zvuku, co ten kabel udělá, tak to mi přesně vyhovuje. Jo, tohle se tak řeší, ale rozhodně nepočítejte s tím, že tam dojde k zásadní proměně zvuku. Přestože ty kabely dokážou být drahé, často závislé na délce, tak není tam tak obrovská změna. Jo, je to prostě doladění toho zvuku, je to i vlastně podle toho, jaký ten vodič toho kabelu, z jakého je materiálu, jestli je to měď, stříbro, jo, co to udělá. Stříbro bude zásadně vždycky více pracovat ve výškách, ta měď zase v basech. Je to ale pořád jenom doladění. Není to extrémní posun, jako byste si koupili úplně nová sluchátka, výrazně dražší. Jo, je to doladění toho zvuku a je to vyřešení třeba nějakých jemných problémů u těch sluchátek. Často může být problém právě s těmi basy nebo s těmi výškami. A ve, jako ve slově problém, tím myslím, jako, že nedostatečnost pro váš poslech. Za mě zajímavá činnost je to vyzkoušet, co ten kabel udělá, ale jak říkám, neočekávejte extrémní změny, buďte spíše střídmější s těma, s těmi očekáváními a je to takové jemné doladění. To bych jako řekl, že ty kabely umí právě často podle toho použitého materiálu, toho vodiče. Tak co ty, do kterého patříš tábora? Věříš, že to něco udělá, nebo že vůbec nic? Zase nemal jsem šancu to otestovat, nějaký ten rozdíl, takže se nepridávám k nikomu, jsem taky neutrální a když budem mať možnost toho vyskúšat, tak potom se o tom můžeme porozprávat. To je krásný přístup, protože často slyším, neslyšel jsem to, ale nevěřím, že to něco udělá. Jo, takže doporučuji k tomu přistupovat jako ke všemu prostě s hlavou otevřenou, vyzkoušet si a buď pro vás tak ve vašem případě... Tak skoro vyzkoušet až... Potom až pak o tom dělají vravit. Ale to je prostě takový věčný boj u audiofilů a jak říkám, jenom prostě brát to střídměji, nečekat obrovské změny a s otevřenou hlavou, s nadhledem, jak říkáš. A co vy, kam, do jakého tábora patříte? Napište nám to do komentářů. A tým bychom uzatvorili tuto našu minisériu o sluchátkách. Krásné 4 týždne to boli, jsme sa tu porozprávali. U nás sú to 2 dní, ale tak to pôjde. Ak sme niečo vynechali, dole je sekcia komentárov, kde sa môžete rozpísať. Buď ja alebo Marťa vám odpovieme, prečítame si to určite. Takže sa tam môžete vyjadriť. Jasne, ak by vás zajímalo cokoliv víc, zavolejte k nám tady do luxusní elektroniky. Jak už jsme říkali několikrát, s těmi levnějšími produkty vám poradí kolega Peťa, který má mou plnou důvěru, a s těmi dražšími, a to jsem zase tady já. Takže tolik za nás tady k této sérii, jak říkal Michal. Držte se, uvidíme se u dalšího videa, kde zase něco zajímavého vám přineseme, takže dejte ten odběr, je to zadarmo a pak už vám nikdy neunikneme. Tak majte ještě pěkný zvyšok dňa a ahojte. Ahoj.